Dáme jídlo v České republice definitivně končí. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla, pití a zábavných komentářů a vítám vás u další random soboty na kanále DÁME JRÁT. Dneska se teď spolu podíváme na jedno opravdu ožehavé téma posledních dnů, a to konkrétně to, že dáme jídlo v České republice definitivně končí. Pro obecný přehled aktuálně máme v České republice tři velké firmy, které si rozdělují trh s dovozem jídla z restaurací a nejenom z restaurací aktuálně. Je to Wolt, je to Bolt Food a Dáme jídlo. A právě Dáme jídlo je tady s náma úplně nejdéle ze všech, jestli se nemýlím, tak už od roku 2012, to znamená, teď to bude 11 let a původně to byla ryze česká firma, kterou založil Tomáš Čupr, pamatuji si doslova ty začátky, jak to tady probíhalo, jak to tady vypadalo, nicméně teďkonc definitivně v České republice Dáme jídlo jako značka končí a přejmenovává se na Foodoru. Nejenom, že nám končí ta krásná červená barva, ale teď bude mít takovou růžovoučkou pěkně a spoustu lidí tato změna z nějakého záhadného důvodu naštvala. Co jsem se tak četl, tak nejvíc lidí štve ten novej nečeský název, že už to není krásný český Dáme jídlo, ale nějaká random Foodora. Nicméně o tom rozhodl jejich majitel, což je firma Delivery Hero, která, což spoustu lidí velice pravděpodobně překvapí, taky není česká a vlastní Dáme jídlo už od roku 2014. A Foodora je vlastně nějaký obecný název, který bude společný rovnou v několika evropských zemích. Spousta lidí se mě ať už v komentářích nebo v osobních zprávách ptala, co si o tom myslím, a já jsem popravdě dost překvapený, že to tolik lidí naštvalo a že si spousta lidí myslí, že se něco velkého změní, protože osobně si myslím, že ne. Že to bude pořád stejný, protože Dáme jídlo je součástí té velké stejné firmy už 9 let a ty změny, ty velký, které měly proběhnout, tak už proběhly. Ne úplně jako pozitivně, ne úplně dobře, spousta věcí byla rozbitých, pamatujeme si ten nový web, který byl absolutně tragický a doteď se spousta věcí tam neopravila, pamatujeme si, jak měli hrozný problémy s dovozem, jak se to změnilo, že prostě jako kurýři nestíhali a zpoždění byly občas opravdu epický, nicméně tak nějak se to všechno narovnalo a už nějak fungujou. A to, že změnili název a nějakou marketingovou strategii, tak velice pravděpodobně přinese pár nějakých menších změn, ale nic kritického bych opravdu nečekal. Nicméně, jak už jsem říkal, můj názor nezdílí spousta dalších lidí a my se dneska podíváme na jejich zábavné komentáře, ať už na Facebooku nebo na novinkách. Já jsem si tady k tomu připravil pěkně čaj, vlastně taky skočte pro něco dobrého k jídlu nebo pití a jdeme na to. Nejdříve ze všeho bych se s dovolením podíval na článek na novinkách, protože tam to ještě podrobněji popisují, co se vlastně bude dít. Rozvážková služba Dáme jídlo mění název. V květnu přejde na nový název, bude se jmenovat Foodora. Změní se také barva loga, a to z červené na růžovou. Nový vizuál bude mít i na Slovensku, v Maďarsku a Rakousku. Pod názvem Foodora služba funguje již ve Skandinávii. Tady máme rovnou ilustrační foto, jak bude vypadat vlastně ten jejich boxík. Od změny značky si firma, jejíž mateřskou společností je německá Delivery Hero, slibuje sjednocení uživatelské zkušenosti napříč Evropou. Tohle z toho musím říct, že je hrozně pohodlný třeba u Uber Eats, která byla taky i u nás několik let. Fungovala skvěle, bohužel asi před 2 roky skončila, což je velká škoda, protože Uber v tomhle tom funguje skvěle jak u taxíku, tak i u dovážky jídla, jelikož vám stačí opravdu jenom jedna aplikace, kam si nahrajete třeba svoji kartu, přiletíte někam, řekněme do Lotyšska, tam jsme třeba nedávno byli, otevřete stejnou apku, zavoláte si taxíka, nemusíte řešit nějaký místní peníze, nějaký eura. To samé funguje i u dovozu jídla, protože my jsme byli třeba zavřený několik dní na hotelu a já jsem si úplně jednoduše otevřel Uber Eats nebo i Wolt takhle funguje a objednal jsem si jídlo a nemusel jsem řešit vůbec nic, žádný peníze, žádný domlouvání. V té aplikaci to všechno prostě je, akorát to sledujete podle mapy, kdy přijede kurýr, vyskočíte tam, převezmete jídlo a jdete zase na hotel, což je úplně dokonalý. Takhle to u Dáme jídla bohužel nefungovalo a teďkonc asi to tak má začít fungovat. Ale zase, jak vidíte, jenom prostě Rakousko, Slovensko, Maďarsko a Skandinávie. Dáme jídlo má v České republice dlouhou historii. Lidé tu značku znají a mají ji rádi. Čeká nás však období velkých změn. Rebranding je tedy v tomto smyslu poměrně symbolická událost. Věříme, že novou značku budou mít naši zákazníci ještě raději, řekl ředitel Dáme jídlo Adam Kolesa. Do marketingové kampaně, která bude mít za úkol veřejnost se změnami seznámit, firma investuje desítky milionů korun. Což je teda hodně zajímavý, protože vemte si, že máte jednu velkou značku, kterou léta budujete, do který pumpujete miliony, možná miliardy peněz a pak prostě z ničeho nic ta značka zmizí. Je to zajímavá strategie, ale jako chápu, že tohle se prostě rozhodne ten majitel a oni to jednoduše musí udělat. Firma dále plánuje rozšířit rozvozové zóny ve větších městech a nabídku restaurací a obchodu. Se změnou značky zákazníkům nabídneme i řadu dalších výhod, ať už se jedná o funkční záležitosti, jako je rychlejší doručení a předplatné Foodora Pro či slevové akce. Takže abychom si tu nějak shrnuli, tak Foodora Pro je něco, co funguje třeba na Woltu, kde máte Wolt Plus a platíte si nějakou měsíční částku a máte dovoz z vybraných restaurací a obchodů zdarma. Tohle to bude úplně to samé, takže nic nového tady na trh nepřinesou. Slevový akce už používají snad všichni, nejznámější asi slevový tornádo na Bolt Foodu, který je jako občas docela skemový, ale víceméně zase nic, co by zákazníci měli řešit. Mnohem zábavnější jsou ale komentáře na novinkách. Třeba Zdeněk Svoboda píše: za prvé, jídlo jsem si nenechal nikdy dovést, to znamená, že tohle bude expertní názor. Za druhé, název Dáme jídlo se mi líbí, nechápu, proč ho nahrazovat cizími slovy. S pozdravem, Svoboda Zdeněk, 112 let. Jan odpovídá: firma musí jít s dobou, proto mění i barvu na žužovoučkou. Lukáš si myslí, že to je přesně ta obrovská marketingová chyba, kterou někdo udělal. Dáme jídlo je úžasný český název, zvukomalebný a podnětný. Foodora je nezajímavá splácanina čehosi. Nikoho to nezaujme, nikdo si to snadno nezapamatuje, no prostě hnus. Zase někdo myslel análním otvorem a ne hlavou. To se stává často. Máme tu ale další expertní názor od pana Karla. Obecně bych to zrušil. Podporuje to už tak brutální lenost, zvednout zadek a dojít se najíst kultivovaně do restaurace, když už je člověk líný si doma uvařit. Já vždy žasnul, když si někdo objednává hovězí steak za 400 padé a nechá si ho zatavit do plastové krabičky, nechat převést přes půl města a doma to napůl studené ještě ohřeje v mikrovlnce. To je normální znásilnění kulinářství, totální zvrhlost, absolutní dehonestace toho jídla. Já vím, když si to člověk zaplatí, ať si s tím dělá co chce, ale z pohledu toho kuchaře neštěstí, které nemůže ani bavit. Marie tady docela podstatně odpovídá: ne každý má možnost si v poledne nebo večer uvařit. Podle vás jsou zřejmě i zbytečné společnosti, které vám obstarají nákup. Přesně tak, pokud se línej si pro ten nákup dojet, tak nemáš právo ani to jídlo sníst, jelikož to prostě není ten správný zážitek, když si to neohmataš v tom obchodě, když si nevystojíš tu frontu a když si prostě jako neuděláš čas, aby si tam zajel. Takhle to přesně funguje. Jarek píše: hrozný název, proč se nemůžou jmenovat česky? Tak dvojezyčné názvy tady byly za fašistu, bolševika a komu lezete do zadku teď? Samý food, feed, kebab, hnus. Kde jsou názvy občerstvení, donáška jídla, teplé pokrmy? Každý si hraje na vlastence, ale v jádru by si zaprodal kde komu, jen aby hrabal. Od této společnosti už jen kvůli této komedii ani rohlík. Zatím jsme ještě Česká republika, tak to laskavě respektujte. V cizích zemích je mezinárodní název, ale až jako druhý za vlastním. U nás je jen jediný. Fuj. Doslova je to soukromá zahraniční společnost, která se rozhodne, jak se bude jmenovat. A ono to prostě dokáže některý lidi naštvat, to nepochopíš. Je tady třeba YouTube, který by se mohl jmenovat Ty Trubko. Nebo Facebook, kterýmu můžeme říkat Obličová knížka, ale ne, takhle to prostě funguje. Zahraniční společnosti si nechávají zahraniční jména, většinou to tak opravdu je. Zuzana odpovídá: v Itálii už na to připravují zákon, žádné užívání anglických slov u státních úředníků, jen italština. Tak daleko to došlo. A ještě si pár rádoby moderních křiklounek vykřičelo právo nepoužívat ova. Nedá se to poslouchat, ale menšina křičela. Doslova jako Itálie není úplně jako super příklad v tomhletom případě, jelikož v Itálii mají opravdu hodně silný, řekněme, národní cítění a tam si snad doslova většina lidí myslí, že ani nepotřebují znát nějaký jiný jazyk, protože stačí, když mluví italsky. To je jako trošku opravdu extrém, tam bych asi nebral ten příklad, ale na druhou stranu pro tu zemi proč ne? Milan píše: prý dříve byly časy, kdy ženský od cirka 16 let věku uměli vařit. Pak se to posunulo o pár let, až přišel hamburger a špagety s kečupem a úplně se to podělalo. Přesně tak, jakmile přišel hamburger, tak se to úplně všechno zničilo a jakmile přišly špagety, tak už to šlo úplně do kopru. Jiří tady reaguje: to je pravda, co bych dal za to, kdyby mi moje přítelkyně někdy uvařila. Bohužel je vegetariánka. a neví, jak mi to má okořenit, tak si musím vařit sám. Ale když si dělá sojový guláš, tak se chválí, jak se jí to povedlo, že to chutná jak maso, které už přes 15 let nejedla ani nevařila. Nechci tedy pánům do toho kecat, ale já si myslím, že hodně dost záleží osobně na té ženský, kterou si do vztahu vyberete. Jestli prostě jako neumí vařit nebo nechce, tak se nějak domluvte. Jestli jako ti hodně záleží na tom, aby ti ženská vařila, tak si vybírej ženskou, která umí vařit. Oni opravdu jako ještě jsou. Jarek píše, lidi už jsou tak schnilí, nekontaktní, že nezvednou zadek a nedojdou si pro jídlo nebo do restaurace. Zavřít se doma do klece, nechat si vše dovést, celý den u PC nekomunikovat, zatemnit silnice a chodníky po skoky. S takovým člověkem pak reálně komunikovat, to je umění. Za chvíli z těch klecí budou vycházet jen hamburgerové koule, jako v jejich idolu USA. To jsou tak expertní názory, že já jenom zírám, ale na druhou stranu já se s nima denně setkávám i ve svých komentářích, kde na kanále, který se doslova věnuje recenzím dovozu z restaurací, se objevují komentáře, proč si raději doma neuvaříš. Úplně to samý, jako by ses věnoval recenzím třeba motorek a někdo ti řekl, proč raději nechodíš pěšky. Protože o tom točím recenze, evidentně. Karel píše, nerozumím tomu, jak můžou včera ještě fungovat. Namátkou jsem zkusil vytvořit objednávku. Ke 2 jídlům naučtováno navíc 80 korun, 40 korun za obaly, lol, 2 bílé boxy, které se kupují za 3 koruny za kus, doprava, nějaký servisní poplatek a ještě cosi. Na kašla to je hodně slušný. Lidé se musí naučit objednávat napřímo z restaurace. V dnešní době se každé střední a větší vyplatí mít vlastní dovoz. Je pravda, že hlavně v poslední době některé podniky si účtují úplně jako nějaký nesmysl za obaly, aby si kompenzovali samozřejmě ten poplatek dovozové službě, ale pak můžete mít třeba reálně o 1/3 dražší jídlo, což jako slušný podniky nedělají, ale některý bohužel jo. Karel píše, no dle mého český název Dáme jídlo je o 100% lepší než Foodora. Klasika, zase nějaký chytrák od stolu, co neví. Daniela na to reaguje, ta firma má mezinárodní působnost a tak se rozhodli sjednotit název pro všechny země. Taky by se měly jmenovat česky všechny zahraniční firmy. Tyhle názory, že se má každý přizpůsobit nám, jsou dost legrační až hloupé. To je takzvané české pupkozření. Tak kriticky bych to asi nepojmenovával, ale reálně absolutní většina lidí, která si stěžuje, tak neví prostě, co je zatím a proč se ten název mění. Takže ten názor je ve finále docela irelevantní, ale mají potřebu a dokonce i právo ho vyjádřit, takže proč ne? Franta píše, dává to smysl, česká verze názvu je nesmysl a to z jediného prostého důvodu. Po čem sáhne zahraniční turista, když si bude chtít objednat jídlo? Potom, co zná, tudíž u nás díky tomuhle ty turisty schrápne Wolt a Bolt. Neboť ten název jim něco řekne, Dáme jídlo je pro ně jedna velká neznámá, na kterou ani nemají šanci narazit. Taky aby ještě ano, když nebudou rozumět názvu a u nich v zemi se to jmenuje jinak. Já upřímně dost pochybuji, že se to dělá kvůli turistům, který sem zavítají a budou si chtít něco objednat, jelikož ten podíl jejich objednávek musí být úplně mizerný v porovnání s těma lidma, co tady dlouhodobě žijí a co objednávají pravidelně, ale pojďme se ještě podívat na jejich Facebook. Tady to vlastně oznámili teprve před pár dny a oznámili to docela jako zajímavě. Stop, právě jsme získali vaši pozornost a chceme vám říct, že už za týden pro vás máme něco velkého. A ty píšou, jste zvědaví? Přiznejte se, kdo se těší. My ano, protože tohle bude doopravdy bomba. Tak vyčkejte už jen týden a během čekání si dejte něco dobrého. Tady vlastně, když kliknete na web Dáme jídla, tak už tady máme Foodoru, už je to pěkně růžovoučký, ale víceméně, když se tady podíváte, tak se nezměnilo absolutně nic. Dokonce ani ty jejich slevové akce, že máte 15 minut prostě, abyste si rychle něco objednali, abyste si ušetřili pár korun, všechno doslova zůstalo úplně stejné. Kromě reakcí zákazníků. Pavlína píše, název je velice nešťastný, je to špatná změna. Jsme v ČR a nechápu, proč se většina firem stydí za český jazyk. Název Dáme jídlo mělo zvuk, šmrnc, logiku a oslovilo především české občany. Foodora je jen další trapný název. Tohle se má překvapivě dost reakcí, když se tady podíváte pozitivních. Lukáš na to reaguje a KFC přejmenujeme na české smažené kuře, protože přeci nejsme v Kentucky. Kaufland na nákupní zem, Pizza Hut na pizzovou chatu. Já myslím, že to je čepice jako had, že špicováče pice. A každou vietnamskou, čínskou, japonskou restauraci taky přeložíme do češtiny, protože jsme v Čechách, ať si tu všechny firmy jmenujou česky. Mimochodem u těch čínských restaurací to docela funguje a kolikrát ty český názvy znějí docela dobře. Eliška píše, taky mám novinku, jdu ke konkurenci. Dáme jídlo byla věc, kterou jsem bránila oproti Woltům a podobně, protože se to tvářilo jako česká firma s krásným českým jménem. Teď si prostě na rok dojdu sama, protože teď Dáme jídlo bude vypadat jako to, proti čemu jsem bojovala. Doslova. Doslova tady Eliška píše, že si chybně myslela, že je to česká firma. A přitom to byla úplně jako stejná nadnárodní korporace. A teď vlastně, jelikož změnili jenom ten český název, tak už jí to nepřipadá jako česká firma a proto odchází ke konkurenci. Jo, to má určitě nějakou logiku. Dáme jídlo na to docela slabě reaguje. Dobrý den, po rebrandu budeme i nadále podporovat české restaurace. Jakože víc než ty vietnamské třeba, nebo víc než ty americké, funguje v Dáme jídlu teda nějaký nerovný vztah k těm podnikům podle toho, odkud pochází, je tam nějaká diskriminace. Martin píše, to jméno Foodora je fakt průser a už jsem viděl kurýra s tou růžovou taškou. Nechutnost. OK, to je opravdu divný odpor k růžové barvě, ale každému se líbí jiný barvy asi. Kristýna píše, tak snad bude i lepší aplikace. Nebude, teď jsem ji zkoušel, není lepší. Výborný krok pro vaší konkurenci. Změnit jméno z výrazného, které mezi konkurenci vystupuje na bezvýrazné, které mezi podobnými službami zapadne. O příšerné barvě nemluvě. Bravo, ta konkurence má jistě radost. Dáme jídlo reaguje, dobrý den, i když víme, že má Dáme jídlo v České republice dlouhou historii a lidé tuto značku znají a mají ji rádi, věříme, že novou značku budou mít naši zákazníci ještě raději, stejně jako tomu tak je ve Skandinávii. Já si upřímně myslím, že by Dáme jídlo mělo třeba čtvrtinu všech těch peněz, co chtějí investovat do toho rebrandingu vzít a najmout si alespoň na pár dnů slyšnu, co odpovídá na komentáře v Mekáči a mělo by to asi pozitivnější dopad, než veškerý to trapný vyjadřování. Ono, abyste to pochopili, ono se fakt nic neděje. Jakože změnili název, změnili barvu, ale to je všechno. Vůbec nic se nezměnilo. Jako doslova veškerý ty služby zůstávají stejný, možná přibude nějaký jako měsíční placený tarif, abyste měli dovoz zdarma, ale jako to taky není nic novýho. A lidi si z toho můžou zbláznit a to jenom kvůli tomu, že Dáme jídlo to prostě nezvládlo to komunikaci. Neuměli to nějak pozitivně vysvětlit, neuměli říct, že jo, my to měníme, kvůli tomu, že tady máme prostě nějakou jako velkou firmu, která se tak rozhodla, ale naše služby zůstávají stejný, ne-li lepší, což nejsem si úplně jistý, jako jestli to zvládnou. A to je všechno, nic víc a ušetřili byste si těch 600 negativních komentářů a řešení ničeho. Jediný problém, který teď s Dáme jídlo má, je špatná marketingová komunikace. To, že do toho chtějí narvat x milionů, že prostě teď uvidíme billboardy, že to uvidíme v televizi, tu krásnou novou růžovou barvu, to už prostě nezmění ten fakt, že ten začátek byl absolutně pokažený. Každopádně, přátelé, já si myslím, že není třeba se ničeho bát. Absolutně nic se nezmění, Dáme jídlo prostě zůstane jak bylo, akorát to bude růžový a bude se to jmenovat Foodora, ale opravdu nevidím žádný důvod takhle bláznit. To jste měli bláznit v tom roce 2014, kdy to vykoupili Němci, tehdy to začalo jít pěkně z kopce. Každopádně vy mi do komentářů napište, co vy si o tomhle tom všem myslíte, jestli se vám líbí nová barva, nový jméno Dáme jídla, jestli u nich zůstanete jako věrní zákaznici, anebo jestli vás to absolutně odpudilo a půjdete ke konkurenci. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě nezapomeňte hodit like, díky moc, že jste se dneska dívala, budu se nás těšit u dalšího videa zase. Ahoj. Jen růžová to může být. Foodora.